Smetanovy sady v Plzni, prostor před studijní a vědeckou knihovnou. Na velkoplošných panelech byla slavnostně zahájena výstava Voda v Africe. Tahle výstava vznikla jako předzvěst našeho dokumentárního filmu, který připravujeme právě s expedicí DET 101, která strávila poslední 3 roky v Africe. Během své cesty narazila na téma vody, které je tam velmi silné, primárně z toho důvodu, že spousta lidí té vodě nemá přístup. Jednotlivé fotografie mapují ty méně přístupná a méně známá místa, nebo místa, která jsou velmi dobře známá, ale z neznámého úhlu. Jaký je vlastně rozdíl mezi vodou v Africe a u nás? Voda je úplně stejná. V Africe je stejná voda jako tady u nás v Česku. Jenomže my vodu považujeme za zdroj, umíme s ní pracovat a víme, že voda znamená život. A bez vody by život nebyl. V Africe moc dobře vědí, že voda znamená život, ale neumějí s ní pracovat. Voda v Africe spíš připomíná roztok, který je plný sedimentů, nečistot, kalů, ale přesto ten život dává a častokrát i bere. Film o vodě v Africe bude hotový na podzim a možná stihne i filmový festival finále. My jsme jako předzvěst tohohle filmu připravili tuhleto výstavu, která mapuje vlastně vodu v různých částech Afriky, vlastně od severu k jihu. A byli bychom rádi, kdyby všichni lidi, co tu výstavu uvidí, v sobě objevili nebo si uvědomili to, že voda není samozřejmost, pitná voda už vůbec není samozřejmost a že abychom tu vodu měli, tak bychom se o ní měli taky řádně starat s tou úctou, kterou si ta voda zaslouží. Chystaný dokument by měl přiblížit divákovi realitu nakládání vodou z Africe v porovnání reality s nakládání vodou v České republice. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK.